Jmenuji se Marcel Paulo Donaire a studoval jsem International Business Management na škole biznesu. Tam jsou dva důvody. Ten první byl, že jsem nebyl úplně spokojený se stylem výuky v tom českém vzdělávacím systému a proto jsem nechtěl na vysokou školu českou. Ten druhý byl v posledním ročníku na střední škole. Jsme jako třída dostali příležitost přijít sem na Prague College a podívat se na výuku, jak ta výuka vypadá. Tehdy tu hodinu vedl Stefano Cavagneto, hlava školy biznesu, a bavili jsme se o teorii her. Celou tu hodinu jsem byl hrozně zapojený a po té hodině jsem si uvědomil, to je ono, jo, tady musím studovat. Tak z mých zkušeností český vzdělávací systém se zaměřuje na to, aby se studenti učili a zapamatovávali si věci, kdežto Prague College tím, že je pod britským vzdělávacím systémem, tak místo toho vede studenty k tomu, aby přemýšleli, aby dokázali argumentovat, aby dokázali přinést svůj vlastní názor. Podnikání, ekonomika, bankovnictví a finance a management hlavně. Všechny tyhle oblasti se vlastně probírají od prvního ročníku a krásně na sebe navazují a postupně vlastně se získává celá ta vědomost o podnikání, právě ekonomice a dalších oborech. Tak já se přiznám, že první dva týdny jsem měl strach. Vlastně všichni tady mluvili tak dobře anglicky a já jsem se fakt bál, jakože to nedám, nezvládnu gramatiku nebo nebudu chápat. Tím ale, jak je to tady menší a všichni se líp znají, tak po těch dvou týdnech ta moje nervozita opadla a já jsem se začal víc bavit, začal jsem víc poslouchat a během měsíce jsem si uvědomil, že vlastně mluvím a dokonce i přemýšlím v angličtině a nemusel jsem nad tím přemýšlet. Nenahraditelný, jako vážně, protože tím, že tady jsou vlastně fakt lidi z celého světa, tak jsem poznal tolik nových kultur, tradic, způsobů myšlení, to hlavně mi pomohlo, že jsem si předtím myslel, že existuje jeden způsob, jak přemýšlet, tak jak jsem přemýšlel já, ale právě díky kamarádům, který mi ukázali jinou cestu, jsem byl schopný rozšířit si obzory a stal jsem se víc otevřenějším. Prostory školy jsou menší, třeba oproti obrovským aulám, kde je 300 studentů, což se mi hrozně líbí. Je to tady menší, útulnější a to znamená, že vlastně je tady víc času na ten mezilidský kontakt a povídat se s lidmi, poznávat je. Rozhodně. Až na Prague College jsem se naučil pořádně přemýšlet, jak logicky, analyticky, laterálně. Zlepšila se mi angličtina, naučil jsem se pracovat líp s technologiemi, navázal jsem úžasné vztahy s lidmi z celé planety prakticky a rozhodně bych nedokázal dělat práci, co teď dělám, bez těch věcí, co jsem se tady naučil. Určitě. Už vlastně během studia, než jsem dostudoval, jsem dostával hodně nabídek, ať už od mezinárodních nebo velkých, menších společností, ale kvůli tomu, že jsem spokojený tam, kde jsem, tak jsem neviděl důvod to měnit, ale ty nabídky stále chodí a za to jsem jako škole hrozně vděčný.